Rekonstrukce čakovické cukrovarské železniční vlečky je v plném proudu. Na stavbu se přijel podívat i Adam Scheiner, náměstek pro dopravu primátora Prahy, která na celou akci uvolnila dotaci zhruba 20 milionů korun. Železniční doprava je ta nejefektivnější způsob dopravy, který zabírá nejméně místa, převeze nejvíc lidí a i z hlediska prostředí zatěžuje nejméně to životní prostředí. Takže my se snažíme v Praze podporovat, stejně tak jsme podpořili Čakovice, městskou část Praha Čakovice. Cílem projektu je opravit staré koleje vedoucí od nádraží skrz areál bývalého cukrovaru skoro až na kraji sídliště. Na jejich koncích postavit nová nástupiště a trať zprovoznit. Já jsem moc rád, že pan náměstek navštívil dneska naši stavbu vlečky a především doufám v to, že se dočkáme toho, že na vlečku budou jezdit pravidelně vlaky a že bude sloužit cestujícím. Čakovice mají podobně jako většina pražských městských částí velký problém se silniční dopravou a radnice si od toho slibuje, že alespoň část obyvatel odloží klíčky od auta a nasedne do vlaku. Hledání alternativních způsobů dopravy mimo silnice je i jedním z principů současné dopravní strategie hlavního města. Prošli jsme kompletně celou délku té vlečky, všechny práce běží podle harmonogramu, bez větších problémů, takže jsem rád, že během pár měsíců tu budeme mít provozu schopnou vlečku a budeme moci vymýšlet ten dopravní režim, jak sem zavést tedy pravidelnou vlakovou dopravu. Rekonstrukce vlečky by měla být hotova během letošního roku. Už letos by po ní tedy mohl vjet první vlak, i když spíš jen ve zkušebním či občasném provozu. Vozit cestující mezi Čakovickým nádražím a sídlištěm pravidelně by pak mohl vlak začít v roce 2022.